Ty co lidi, tady tohle je jenom krátká informace na poslední video, kde mám birthday. A chtěl bych vám tady v tomhle videu říct, že birthday už mě prostě nezajímá, že už mi to je celkem jedno. Že už netočí ty skemy, což je dobře aspoň. No a být jako, říkám birthday hlavně teď, ale asi bych možná to video s tou promo té aplikace, která nemusí fungovat, nebo aspoň myslím, že nefunguje, bych ho smazal. A jinak jako přeju hodně štěstí s novým kanálem. Good luck. Samozřejmě jako kolega birthday, tak začíná od znova. Což je celkem dobře, jako dobrý začátek. Jsme bez skemu a nějaký zajímavý content. Takže ho nehejte birthday, jako trošku jsem se naštou těch videí, ale už je to trošku jinak, teď birthday jako v pohodě. Když natočíte skemy a to prostě je to lepší, no, ten Python taky, to je celkem dobrý. A jo, to je jenom takový to, že birthday není špatný, že to jsem trošku přepískl, jsem trošku byl agresivní Fedy, ale jo, že prostě už ty skemy natočí, což je dobře. Tak myslím si, že už to nemá cenu tam řešit, prostě nějak se to vyřešilo samo, prostě s postupem času, jako už je mi to celkem jedno. Tak přeju hodně štěstí birthday ještě a já jsem dalšího videa, tak budu točit Minecraft, tak se můžete těšit, takže čau lidi.